Já jsem nesmírně rád, že je to vlastně 6 let, co v našem městě v Jaroměři projekt Evrobabičky vznikl. Vůbec tento projekt považuji za velmi zdařilý. Jsem nesmírně rád, že celá řada aktivních žen se tohoto projektu zúčastňuje. A jsem také rád, že mohu teď v tuto chvíli říct, kde vůbec Jaroměř leží. To, že je v Královéhradeckém kraji, je velmi široký pojem, ale já naše malé město, ani ne 13-tisícové, skutečně považuji za takovou křižovatku Královéhradeckého kraje. Je tady u nás ve městě, narodilo se zde ve městě spousta významných osobností z hlediska turistického ruchu. Si myslím, že tím nejvýznamnějším momentem je to, že vlastně před téměř čtvrt tisíciletím zde vznikla pevnost, bývalá pevnost Josefov, která v roce 1888 ztratila sice statut pevnosti, nicméně zpřístupnění některých částí podzemních chodeb bych řekl, že vytváří asi tak největší tahák pro turisty, který tady u nás ve městě máme. To samozřejmě není jediná věc. Obrovsky vítám také to, že v tomto roce se bude budovat cyklostezka z Hradce Králové až do Kuxu. A právě Kux je další pro nás velmi blízké místo, cirka 6 km vzdálené, které je turisty velmi hodně navštěvováno. Vůbec v cyklostezkách spatřují do budoucna obrovský potenciál, protože dnešní dobu vnímám tak, že spousta lidí hledá volnočasové aktivity, jednoduché volnočasové aktivity, ať už je to kolo, ať už to jsou výlety, ať už je to ježdění nebo bruslení na kolečkových bruslích, a já jsem hluboce přesvědčený, že projekt obecně prospěšné společnosti Královéhradecká Labská, to je ta cyklostezka, kterou jsem zmiňoval, která by měla skutečně být do konce letošního roku vybudovaná, tak by měla být takovým prvotním projektem, který bude, předpokládám, v budoucnu navazovat nejenom do Babičina údolí. Věřím tomu, že i do Babičina údolí, ale byl bych nesmírně rád, aby celá ta cyklostezka, ta Labská vlastně podél Labe, tak aby šla dále směrem prostě na Dvůr Králové a k samotnému prameni Labe. Vnímám to jako nesmírně velký potenciál a znovu opakuji, jsem přesvědčený o tom, že současná doba by měla lidem nabízet volnočasovou aktivitu, kdy budou bez problémů celá rodina samostatně, kdo jak chce, trávit svůj volný čas. Co se týká samotné soutěže Evrobabičky, tak já bych chtěl říct, že si nesmírně vážím všech účastnic, všech účinkujících, kteří vlastně podstupují ta jednotlivá kola vlastně až do toho finálového nějakého hodnocení. Vnímám to skutečně, znovu opakuji, jako věc velmi zdařilou, protože sice v podstatě to spektrum těch účastnic je jednoznačně dáno, ale celý ten projekt skutečně vnímám jako velmi zdařile. Byl bych nesmírně rád, kdyby se podařilo třeba k nějakému kulatému výročí uspořádat tady, dejme tomu, finálovou část přímo u nás v Městském divadle. Myslím si, že to jsou reprezentativní prostory, že by skutečně Městské divadlo bylo hodno vyhlášení finalistek Evrobabičky k nějakému kulatému výročí. A pokud už skutečně tento fenomén Evrobabičky v Jaroměři vznikl, domnívám se, že by skutečně to vyhlášení tady u nás v Jaroměři, nechci říct, bylo opodstatněné, ale myslím si, že by se sem určitě hodilo a slušelo. Co vzkázat soutěžícím? Tak já bych chtěl hlavně všem soutěžícím pogratulovat k jejich statečnosti. Chtěl bych jim popřát, aby celou tu soutěž, ať už skončí na jakékoliv úrovni, tak aby touto soutěží procházeli v naprosté pohodě, v naprostém klidu. Vnímám to jako věc, kdy člověk nemusí nic lámat přes koleno, ale naopak ten člověk má možnost skutečně vydávat ze sebe to, co by chtěl ze sebe vydávat. Já bych každé ženě, každé babičce chtěl popřát to, co bych popřál asi své babičce, kdyby teď v tuto chvíli žila. Chtěl bych popřát hodně síly, tak jak jsem řekl, hodně pohody, velmi dobré pocity z celého toho účinkování. Chtěl bych popřát, aby porota se cítila velmi dobře, aby ta spolupráce vzájemná s těmi všemi babičkami byla úplně absolutně co nejlepší. A hlavně bych celé té soutěži chtěl popřát, aby proběhla naprosto
naprosto v klidu, naprosto fér, čemuž 100% samozřejmě věřím, a chtěl bych všem popřát nádherné vzpomínky, tak aby na to nikdy nezapomněli.